Pokud najdete někoho nehybně ležet, je možné, že potřebuje vaši pomoc. Oslovením: Haló, pane, jste v pořádku? A silným zatřesením za ramena zjistíme, zda postižený reaguje. Pokud nereaguje, může jít o bezvědomí. Uvolníme dýchací cesty dostatečným záklonem hlavy a posloucháme, zda pacient dýchá. Přiložením ucha nad ústa a pohledem na zvedající se hrudník. Pokud nedýchá, nebo vidíme lapavé dechy s nápadně dlouhými pauzami mezi nádechy, jedná se o zástavu srdce. Nejprve zavoláme záchrannou službu a poté zahájíme resuscitaci. V ose hrudníku na spojnici prsních bradavek spojíme ruce a hranou dlaně stlačujeme hrudník rychlostí 100 stlačení za minutu. Resuscitujte opravdu až do předání záchranářům. Zastavit by vás mělo pouze vlastní vyčerpání, anebo kdyby se postižený začal sám bránit.